protože jsme sportovní pořad, rád bych začal právě u toho okresního přeboru. To je velký hit pořád, sice už je to pár let zpátky, co to běželo, 10. Ale často se to reprízuje i v současnosti. Jak na to vzpomínáš? Tak je to 10 let. Já třeba vzpomenu jenom na to, jak jsem se k tomu vůbec dostal, protože casting Mirky Hyžíkové vyhlásil jako casting na role do tohohle seriálu. A neznal jsem ani Honzu Prušinovskýho a vlastně tu Mirku jsem znal jenom tak letmo. A ona říká, přijďte, přijede pan režisér, tak přijďte se ukázat a že bychom tady udělali rovnou fotku s váma a my si to dáme do databáze. Tak jsem tam přijel a to je tamhle někde na Vinohradech a šel jsem po schodech jako dolů a teď vidím na zahradě takovou skupinku lidí a tam stál ten Prušinovský režisér a vykládal, že už vlastně schání jenom epizodní role těch fotbalistů, že už jako všechny role jsou, že to je obsazený a nazdar. Tak já, aniž bych došel do toho suterénu, tak jsem se otočil na místě a šel jsem pryč. Na podpatku. Jo, protože říkám tohle a aniž bychom se jako pozdravili s tím Honzou. Říkám, tu ambici hrát teda toho takového jasně, hráče jsem to jsem neměl, prostě jako. Neměl, takže jsem se otočil a říkám, jedu pryč. A objel jsem blok a říkal jsem, sakra, ona chtěla ještě tu fotku, tak když už jsem tady, já se tam teda zastavím, uděláme tu fotku, ať si to založí. Tak jsem se vrátil, zazvonil jsem u dveří, ona otevřela a říká, Pavle, no výborně, tady vám představuju pana režiséra, on má pro vás roli toho hospodskýho. Takže já jsem zachytil rozhovor nahoře, aniž bych věděl to, co se děje dole, a on mi teda nabídl jako do pilotního dílu vlastně toho hospodskýho Matějky a pak se z toho vyklubal tady ten seriál. No. Údajně pro tebe jedna z nejvtipnějších scének nebo největší sranda během natáčení konkrétní scénky byla, když se Trojan v roli trenéra rozplakal v klubovně. To byla velká zkouška, jako doteď vlastně se za to stydím, že jsem prostě měl asi hodinový záchvat smíchu, ale to se nedalo. Protože den předtím jsem si četl ve scénáři, že on říká, tak jo, tak nejdřív jako po mně chcete pomoct, pak já přijdu, všechno jako dám dohromady a pak se na mě každej vysere. To tam jak bylo v textu. A v závorce bylo rozpláče se. Tak jsem si říkal, no to jsem zvědavý, jak ten Ivan to stvární. A bohužel jsem měl tu smůlu, že jsem seděl hned vedle něj. Takže když jsem přišel, úplně nic netuše, co se bude dít a rozjela se ta ostrá, tak on předvedl to, co předvedl. A já jsem na něj asi vteřinu dvě koukal, pak jsem na něj vyplivl asi 3litrovou slinu smíchy a dostal jsem tak strašný záchvat smíchu. Teď se jela druhá, třetí, jakmile k tomu přicházelo, já už jsem měl hubu rozjetou od ucha k uchu. A říká, já to nedám, sorry, to prostě nejde, já vidím ten tvůj, ten ksicht zkroucený, tady s těma řídítkama, že jo, s tím jágrem na krku. Říkám, to se nedá, to prostě se nedá. A říká, ty vole, Pavle, něco dělej, protože se to musí natočit. Tak já jsem vyběhl ven na hřiště a běhal jsem okolo toho hřiště, ale při tom běhu jsem se furt smál, furt jsem měl záchvat smíchu. Vrátil jsem se a vůbec se to nezlepšilo. Takže oni pak jako mě úplně vystřihli ven. Tam nejsi v tý... Jenomže jsem nakazil všechny ostatní a ty už měli ty rohlíky taky. Takže Luděk Sobota už tam taky krčí držku, že jo, Leoš Noha to samý. Jsem mě tam nakazil kompletně a pro mě to jako ten den skončil. Tam už se víc nenatočil. To nešlo. Tak to byl asi moment, který tě odboural úplně nejvíc. Potom teda ještě jednu takovou historku mám, že Honza Prušinovský vymyslel, je to myslím předposlední díl nebo poslední, nevím teď, fakt nevím, kdy ty houslice jedou do sousední vesnice, do identického fotbalového mužstva, do stejného klubu, kde je stejný předseda, stejný pokladník, stejný typy a stejný hospodský. A ten Honza říká, hele, přijed zítra na 5:00 na ráno, aby to nikdo nevěděl. Tady Lukáš Král tě namaskuje tak, že budeš k nepoznání, dá ti vaton a ty tam zahraješ fakt jako vteřinku dvě, jenom epizodku, že neseš pivo jako v té sousední vesnici. Ale chtěl bych, abys byl naprosto k nerozpoznání. Jako, úplně jiný. Prostě. Úplně jiný. Tak jsem ráno přišel v 5:00, on mi hodil takovouhle přehazovačku. Namaloval mi ty jaterní lézy, tady ty popraskaný ty žilky. Úplně mě znetvořil, fakt. Teď mi dal ten vaton a on říká, dal mi nějaký strašný hadry na mě a říká, tak a teď si to vyzkoušej. A teď začali přijíždět ti kolegové a já jsem změnil hlas a říkal, dobrý den, prosím vás, nevolil bych. Říká, co to je, ty vole, kdo to je? A teď jsem se chytil Luďka Soboty a hodinu jsem za ním chodil a škemral jsem ho v autogram. A on za hodinu vůbec.
on za hodinu říká, prosím vás, už mi dejte pokoj, my tady natáčíme seriál, vy mě tady pořád otravujete, fakt už to mám dost, dejte mi pokoj. A já říkám, Luďku, tak už se na to vybodnem, ne? On se tak podíval na mě, říká, co je? Říká, ty jsi mě nepoznal? Říká, co, kdo, nebo co? Nepoznal. Vůbec nevěděl. Ne. A fakt je to vidět v tom předposledním díle, je to vteřinka, jenom vteřinka, že tam projde úplně jiný člověk. Víš co, jsem třeba vůbec nevěděl tohle. No, podsta Lukáše Královi jako maskérovi. Po 10 letech a dozvěděl jsem se další zajímavou pikantnost ze seriálu.